Státní prezident doktor Emil Hácha zaslal vůdci tento novoroční blahopřejný telegram. Jeho excelenci vůdci Adolfu Hitlerovi, Berlín. Ukončen jest rok, v němž nepřemožitelná vojska vaší excelence zachránila celou Evropu před zničením a položila bezpečný základ k vítězství říše. Kéž přinese nastávající rok konečné triumfální vítězství a tím vytouženou lepší budoucnost národům světa. Toť mé upřímné přání, jež si dnes dovoluji vám vyjádřiti, a k němuž se připojuje moje vláda a celý český národ, spatřující ve vaší ochraně záruku své národní svébytnosti. Názvy skupin, kódový označení dodávali zásadně Angličané. A program Silver znamenalo spojovací program. Mělo jich být celá řada, nakonec došlo teda jenom ke dvou skupinám Silver A a Silver B. Úkolem bylo obnovení spojení s domácím odbojem a Londýnem, které již 3 měsíce bylo mimo provoz. Do čela skupiny byl jmenován nadporučík Alfred Bartoš, skutečně výjimečná postava, jenž projevil svou výjimečnost již ve Francii, i na frontě, kde působil jako zpravodajský důstojník. K tomu, aby spojení bylo bezproblémové, dostal jednoho z nejlepších radiotelegrafistů, to byl Jiří Potůček, vyrůstal u Šternberku, jak víme, kde byl jeho otec zaměstnán. Třetím mužem byl rotmistr Josef Valčík. Víme o něm, že to byl veselý takový valašský kumpán. Velmi dobře jsem se znal s Valčíkem. S Valčíkem už ve Francii, to byl náš výkonný rotmistr roty, Valčík. No a potom později i v Anglii, když jsme se přestěhovali do Anglie, když Francie padla, taky tam dělal jeden čas jako výkonného rotmistra. On to byl veselý kluk, kulatý obličej a jako takový Slovan, no a ze všeho si dělal samou legraci. Mezi obcemi Senice a Podmoky přistáli jako první velitel desantu Alfred Bartoš a radista Jiří Potůček. Jako poslední ze skupiny seskočil Josef Valčík. Několik vteřin se zdržel kvůli spříčenému vaku a tak dopadl o několik kilometrů dál než jeho dva druhové do blízkosti hospodářského dvora Blato. Ukryl veškerý operační materiál, včetně vysílačky, a přes Poděbrady se vydal na nejbližší záchytnou adresu do Chrudimi. V tom prosinci prostě se drželi hlídky a ten jeden prostě obcházel tu vesnici a potkal prostě na tady u ty křižovatky člověka a ten se optal prostě, kterým směrem jsou Poděbrady. Jo. Potom se teda vrátil na tu hasičárnu. No a svěřoval se tomu hasičovi, že jako potkal toho člověka a tak on nakonec povídal, prosím tě, mlč, nic, prostě mlč, nikomu nic neříkej, kdo ví, co to bylo zač, a prostě nikoho jsi neviděl. No. Chrudimská spořitelná byla záchytnou adresou pro paravýsadky Silver A a Silver B. 29. prosince 1941 sem dorazil Josef Valčík a s hruzou zjistil, že František Burša je již několik týdnů začen gestapem. Odsud se Josef Valčík vydává do Mikulovic na další záchytnou adresu k panu Švadlenkovi. Pardubice se dostaly do hry tím způsobem, že tady byl velmi známou politickou osobností za první republiky Bohumil Laušmán. Po své emigraci začal politicky působit v Londýně.
Ty adresy, které Bohumil Laušman poskytl, se skutečně ujaly, protože jednak to byla adresa Laušmanova osobního řidiče, pana Švadlenky a dalších lidí, které měl Laušman prověřené osobním stykem, takže bylo předem jasno, že to nebudou lidé, kteří by zaváhali a tu pomoc neposkytli. Právě sem do Mikulovic přišel 29. prosince značně skřehlý a zmrzlý Josef Valčík. Tady na rybníku, který byl tehdy zamrzlý, si hrála parta dětí. On se jich zeptal, kde zde bydlí pan Švadlenka. Z té bandy kluku vystoupil 12-letý chlapec a řekl, to je můj tatínek, pojďte za mnou, dovedu vás tam. Po cestě jsme si vyprávali o všem takovým, o všech možných věcech a mimo jiných vždycky padla otázka na tátu. My jsme došli domů, tak nebyl doma nikdo. Matka přijela kolem 4:00 odpoledne a otec přijel kolem 5:00, kolem 6:00 večer. Ten dotyčnej povedal, že s ním potřebuje mluvit, ale ne veřejně. Odstav tak odešel na chodbu u tlapáku, kde jsme bydleli pro nájmu a tam mu řekl asi to jméno. A řekl mu asi, o co se jedná. A na to otec se vrátil do bytu. Říká, my budeme nahoře v ložnici s tím Josefem. V domě u Švadlenků se Josef Valčík po seskoku vlastně poprvé najedl, ohřál a také vyspal. A zde také došlo k pozdějšímu setkání s celou skupinou, jak s Alfredem Bartošem, tak s Jiřím Potůčkem. Doklady totožnosti, kterými byli parašutisté v Anglii vybaveni, byly mnohdy zastaralé. Z toho důvodu potřebovali parašutisté náhradní doklady. Základem náhradních dokladů byl křestní list. Asi takto zaťukal na dveře této fary Českobratrské církve evangelické v Semtěši v Železných horách velitel paraskupiny Silver A Alfred Bartoš. Obrátil se na místního faráře Františka Dobijáše s prosbou o pomoc. Nejdříve mu vyložil svoji situaci, sdělil mu, že je parašutista, že se skočil se svými dvěma druhy a pro svoji činnost protektorátu potřebují změnit identitu, aby měli nové doklady. No bylo to na Nový rok, po bohoslužbách přišel neznámý pán, chtěl mluvit s mým manželem, takže odešli do kanceláře a po nějaké době manžel přišel a řekl mně, o co se jedná. Že potřebují 3 křestní listy, aby si mohli zaopatřit potravinové listky a vůbec všechny ty doklady. Manžel chtěl vědět můj náhled na to. Já vím, že jsem se trochu zamýšlela a pak jsem mu řekla, no víš, nebyla bych proto, aby sám něco začínal, ale když přišel a potřebuju tvý pomoc, tak si myslím, že je to tvá povinnost, aby si jim vyhověl. Dalším nezbytným úkolem parašutistů bylo vyzvednutí ukrytého operačního materiálu, včetně vysílačky, v blízkosti doskokových míst. V tom jim pomohli fantastičtí spolupracovníci z Pardubice a okolí, především Josef Janáček, František Hladina, majitel autoopravny v Draškovicích Stanislav Tyc a další. Ten přesun toho materiálu od těch Poděbradcem do Pardubic byl celkem dost obtížný a vyžadovalo to nejenom tam dojet, tam to shromáždit, počkat, až se 7. byt nenápadnej. A ten pan Stanislav Tyc, ten zkrátka tohle to všechno viděl, dovedl si to srovnat jedno s druhým a tak teda svému synovi říkal, hele, pojedeme na výlet, jo. Já jsem tam byl s otcem, to mě vzal sebou asi, jak, abych to bylo spíš krytý nebo něco takového. Otec jel vypůjčeným Hladinovým populárem a nechal si tam v té autodílně opravovat auto. On jako automechanik. Mně to bylo divný, že jo? To, ale nevěděl jsem o tom, tak jsem nic neříkal. Ještě si pamatuju na takovou maličkost, že otec doma nezastavil a jel dál. No a pak se tam otočil a teprve jsme přijeli domů. No asi proto, že chtěli svědět, jestli tam někdo třeba nečeká nebo něco podobného, že jo. Josef Valčík kontaktoval, jak známo, Arnošta Košťála, který byl hoteliérem na Veselce.
hotelier Košťál dlouho neváhal a zaměstnal v podstatě Josefa Valčíka jako barmana, nebo v literatuře se objevuje i výraz mixér baru. Před námi leží frak, který je připisován Josefu Valčíkovi, který ho měl údajně nosit v době, kdy pracoval v hotelu Veselka v Pardubicích, v době, kdy byl v ilegalitě, kdy pobýval v protektorátě. Tehdy tam vlastně jako číšník paradoxně obsluhoval také pardubické gestapáky, kteří tam rádi chodili, takže se lecos mohl dozvědět a hlavně měl dobré krytí. Stejnou úlohu, možná i větší, hrál v tomto sám hotelier Košťál, který uměl perfektně německy, dokázal se pohybovat v těch gestapáckých kruzích taky, a tam samozřejmě další zajímavou kontaktní osobou byl i František Hladina, který do té Veselky taky přicházel, znal některé lidi z gestapa, poněvadž on byl vlastně pracoval jako odhadce pro gestapo, čili tam z hlediska společenského styku bylo možné v té Veselce uplatnit to, co bylo zapotřebí. Tady před námi leží tablo pardubického gestapa z roku 1941, čili rok předtím, než začaly ty hrůzné události Heydrichiády v Pardubicích. Jak je vidět, tak ti pánové se tady v Pardubicích usadili evidentně natrvalo, počítali s dlouhým pobytem a vedli zde veselý život. Alfred Bartoš získal nejdříve byt u Hladinu, pak se přestěhoval ke Krupkovým do Pernerovy ulice. Nahoře ve čtvrtém poschodě. Jak je ten balkon? A to tenkrát bylo udělané, když by něco bylo, že bude povodevřený okno. Furt každý týden jsem jezdila. Nejdřív do toho Komárova, kde ty sedláci mě dali živobytí, že jo, máslo, vajíčka, to nebylo. No a potom jsem jela sem, vezla jsem to, no. Hana Krupková, manželka Václava, které bylo tenkrát 21 let, začala plnit dobře úlohu spojky do Prahy, ale i do dalších míst Čech a Moravy, kam prostě bylo zapotřebí. Dvakrát jsem taky měl úkol, že v Pardubicích jsem měl předat nějaké materiály. To nevím zkrátka, komu jsem to předával. No, je to možné, že to byl Bartoš nebo kdo. No, já nevím. No. 4. ledna bylo již rozhodnuto, že radiový komplet Libuše bude přestěhován a bude vysílat z lomu Hluboká u Dachova. Správce lomu velice obětavě zařídil pro Potůčka i ubytování u strojníka lomu Karla Svobody, což bylo velmi výhodné, protože Potůček byl v místě označen za nočního hlídače lomu. Od 7. ledna Potůček zkoušel vysílačku ve strojovně a 9. ledna byl poprvé slyšet na VRU v Londýně, ale Potůček bohužel neslyšel odpověď. 15. ledna použil náhradní přijímač Skyrider a 15. ledna bylo skutečně spojení s Londýnem navázáno. Anglie si tohoto velmi cenila. Projevilo se to tím, že i hned druhý den byli všichni tři parašutisté vyznamenáni československým válečným křížem 1939 a následně povýšení. Paraskupina Silver B, jejím vlastně jediným a hlavním úkolem byla doprava radiostanice do protektorátu, kde ji vlastně měli předat domácím odbojovým organizacím a pak se jim dát k dispozici. Parašutista Zemek dopadl těsně vedle lesa a Škacha padákem a vysílačkou ujízli na krajním dubu. Padák musel dolů. Já byl rád, že se nezranil, že prostě se vyprostil z těch popruhů a se šplhal dolů, ale ten padák tam zůstal. A teď jsme viděli, že tam bliká světlo. No tak prostě jsem tam šel a zaťukal jsem, ozval se hlas, to byl ten majitel domku a jmenoval se Chvojka. Díky pomoci místního sedláka Chvojky
porazili strom, na kterém zůstal viset padák, a u sedláka Chvojky tento padák i radiostanici z kontejneru uschovali. Byl konec prosince 1941, krutá zima, mrazy, parašutisté tedy nebyli připraveni na nějaký dlouhodobější pobyt takhle venku. Jak si se počítalo s tím, že hnedka najdou nějaký úkryt na těch záchytných adresách? Tady ovšem František Kostelecký, první adresát, zjistili, že se již odstěhoval, a na tom druhém místě dokonce byli obviněni z toho, že jsou to provokatéři, a bylo jim vyhrožováno, že ten mlynář udá. Vydali se do Vítějevce, kde je sice ten adresát přijal, dal jim najíst, ale omluvil se, že jim nemůže dál pomoci, protože má těhotnou manželku, navíc, že vedle něho bydlí nějaký horlivý Němec, který ho sleduje. Zkrátka i z této adresy museli odejít s nepořízenou. A nakonec v té vlastně maximální krizi museli se rozhodnout a rozhodli se, že musí porušit jistá pravidla konspirace a navštívit příbuzné. A tentokrát tedy se rozhodli kontaktovat příbuzné Jana Zemka. Samozřejmě Kozák se svou manželkou okamžitě zajistili přijetí obou, kterýž asi velmi vyhladovělých a vymrzlých parašutistů. Takže to byl vlastně jejich Silvestr roku 1941. Zároveň se seznámili s hostinským Jindřichem Rechem. Tady se skrývali v prvních měsících roku 1942. Odsud se také marně pokoušeli navázat spojení svojí vysílačkou. Když tedy poté zjistili, že je poškozená, tady se ji pokoušeli opravit, ale marně. Poslouchali každý večer tedy Londýn, BBC, a čekali na tu větu, která byla určená: jděte každý nesmluvy za vytčeným cílem. Ovšem věta nepřicházela, hostinský Rech už začal být trošku nervózní a někdy na konci ledna odjeli do Chrudimi. Potom naše poslední záchrana byla v tom, že jsme měli se dostat na toho Frantu Burše v té chrudimské spořitelně, kde nás také privalčí hledal. Sám jsem byl udělený, že už byl tak dlouho ve vazbě ten František, že už tam ani gestapo nečekal. A v tu chvíli přišel s pomocí Zemkův švagr, štábní kapitán Kozák, který oslovil svého přítele, tajemníka obecního úřadu v Řečkovicích, Antonína Bohatce, který se potom i se svou ženou Antonií stali přechovávatele a obytovatele a zásobovatele, zkrátka nejobětavější spolupracovníci skupiny Silver B. Kromě toho se do spolupracující sítě zapojil další Zemkův příbuzný, bratr Jaroslav, který bydlel v Brně Žabovřeskách. Vcházelo se, ten vchod byl zde. Tady se vcházelo a v tom rohu byl úkryt. Toto je vchod do bytu, kde se strýc schovával. Toto je vchod do místnostky, kde vymysleli úkryt, že z té 60 cm zdi vybourali takovýto otvor a tam se strýc vždy, když přišla nějaká prohlídka, schovával. Matka říkala, že jí to vůbec ani nepřišlo, jí to připadlo samozřejmé, že bratr svého bratra nevyhodí. Oni skutečně byli jako kurýrní skupina, která, když ta vysílačka byla rozbitá a nemohli se spojit s tím odbojem, tak jejich úkol zkrátka skončil. Marně se namáhám vysvětlit si, proč ti, kteří nás na tuto práci připravovali, nepočítali s eventuálním selháním adres, jež nám dali. Proč jeden z nás nebyl zaškolen na dobrého telegrafistu? Co od nás Londýn očekával a proč naše vybavení bylo tak primitivní? Byl jsem výtečně zaškolen v destrukční činnosti. Byl jsem v kurzu pokládán za velmi dobrého střelce. A k čemu mi tohle všechno je? Nemám dekagram výbušniny, nemám jediné rozbušky, mám celkem 16 nábojů do pistole. Mám vysílací stanici, se kterou sotva umím pracovat a kterou neumím opravit.
Ještě před atentátem brněnské gestapo zjistilo, že do protektorátu se skočila dvoučlenná paraskupina ve složení Zemek, Škacha. Gestapo po ní začalo pátrat, ale parašutistům se za pomoci vynikajících přechovavatelů, jako byli manželé Kozákovi, Dvorští, Bohatcovi, Antonín Cupák a další, dařilo měnit úkryty a tím až do prosince 1944 gestapu unikali. Ve středu 12. prosince 1944 se brněnské gestapo odhodlává k úderu. V dopoledních hodinách je zajištěn Antonín Bohatec a v podvečer, když je zatýkán samotný parašutista, se Vladimíru Škachovi a paní Bohatcové podaří za neuvěřitelně dramatických okolností uniknout. Následně gestapo zatýká další spolupracovníky paraskupiny Silver B. Seděli jsme v kuchyni, bylo už přítmí a najednou přišel pan Fousek, byl to tatínkův spolupracovník a donesl nám jeho aktovku, že psi pro něho přišli do práce. Samozřejmě gestapo pátral dál. Ráno 3. ledna 1945 asi 7členná skupina gestapáků padly do bytu Karly Jankové v Ostravě. Tu nejnevhodnější dobu Škacha tedy velmi vážně onemocněl, ta přechozená chřipka, ten stres, zkrátka dostal těžký zápal plic. Nebyl z to nějak výrazně reagovat, vlastně se probudil až v momentě, kdy kolem něho stáli gestapáci a snažili se mu nasadit pouta. Začal s nimi zápasit. Byla mu dokonce pažbou samopalu přeražena ruka. Ale tím vlastně odvedl pozornost od paní Bohatcové, která využila toho, že se všichni soustředili na to, aby zatkli, aby zneškodnili pro ně nebezpečného parašutistu, a vytáhla vlastně z kabátu jeho druhou zbraň a začala vlastně střílet. Zasáhla 3 úředníky gestapa, z toho 2 velice vážně. Možná poprvé držela pistoli v ruce, ale skutečně neznám takový podobný případ, který by se v historii odbojové činnosti stál. Samozřejmě byl to statečný, ale marný pokus. Gestapáku bylo víc, oba dva byli zatčeni. Sem do areálu Kounicových kolejí, kde za okupace byla policejní věznice gestapa, byli v prosincu 1944 a v lednu 1945 postupně přivezeni všichni zatčení z akce proti paraskupině Silver B. V prvé řadě parašutista Vladimír Škacha, dále manželé Bohatcovi, samotný Antonín Bohatec se tady ve své cele v den svého zatčení oběsil, štábní kapitán Kozák, Jaroslav Zemek, manželé Dvorští i s dětmi, Karel Gromeš, Antonín Sova, Karel Hudec a mnozí další. Tak se maminka dozvěděla, že je v Kounicových kolejích, tak vím, že jsme s bratrem a se sestrou, tam měla tenkrát o 7 roku víc než já, šli chodit kolem těch Kounicových kolejí. Tam jsme někoho viděli za oknem a mysleli si, že to je on, ale pak jsme se dozvěděli, že on už tenkrát dávno byl v tom Flossenbürgu, v tom koncentračním táboře. 28. února vyváděli vězně a byla slyšet střelba. Takže potom bylo oficiálně potvrzeno, že otec již nežije. Celkem zahynulo 19 spolupracovníků paraskupiny Silver B. Byl mi předložen protokol z roku 1942, kde měli o Zemkovi a o mně udání, že jsme přiletěli v letadle se skupinou Gabčík, Kubiš, Bartoš, Valčík a Potůček. Toto jim bylo též podnětem k tomu, že se snažili Zemka a mne usvědčiti ze spoluúčasti na atentátu na Heydricha. Musím říct, že bylo jenom velkým neštěstím, že se nepodařili navázat kontakty s odbojem tak, jak oni sami si představovali, že nemohli splnit ty úkoly, které chtěli. Ale nicméně už pouhý fakt, že se jim podařilo vlastně přežít 3,5 roku v ilegalitě, že vzdorovali zatčení v případě Škachy opravdu velice tvrdě, dožil se konce války v koncentračním táboře a Zemek se zapojil do partizánského hnutí, bojoval na konci války jako partizán, oba dva prokázali, že byli bez pochyby výbornými vlastenci a je opravdu jenom škoda, že neměli
o ten kousek víc štěstí k tomu, aby mohli splnit úkol, který po nich byl požadován. Předseda vlády pronesl k občanům uklidňující projev. Spoluobčané, strávili jste vánoční svátky v kruhu svých rodin. Můžete se i nadále v klidu věnovat svému povolání a stýkat se se všemi vám blízkými a drahými. Válka, která zachvátila všechny světadíly, nedotýká se vás přímo se všemi svými hrůzami. Omezení, která vám ukládá, nejsou v podstatě těžší než omezení uložená občanům států, které vůbec nejsou ve válce. A Reinhardu Heydrichovi v té době zbývalo už jen 22 týdnů života.